Školáci objevovali úžasný svět vody. Světový den vody se připomíná na mnoha místech po celém světě. Vysokomínská stavební škola, která vychovává vodohospodáře více než 125 let, u oslav samozřejmě nemohla chybět. Již o den dříve, tedy v úterý 21. března, si připravila pro žáky 7. ročníků základních škol z Vysokého Mýta a Chocně zábavné soutěžní dopoledne. My jsme vlastně historicky primárně byli jako vodohospodářská škola, takže k tomu máme opravdu blízko a přijde nám, že i vzdělávat veřejnost a žáky základních škol je tak trochu naším posláním. Takže jsme rádi, že k tomu máme prostor, máme k tomu učitele, máme k tomu pomůcky a že můžeme to povědomí o vodě posouvat prostě dál. V soutěžním klání museli sedmáci na 4 stanovištích prokázat důvtip i schopnost pracovat v týmu. Vyhledávali informace a odpovídali na zvídavé otázky, či zkoušeli navrhnout vlastní vodovodní síť i stabilní most. Přímo v laboratoři pak zkoumali fyzikální vlastnosti životodárné kapaliny. To, jak voda proudí, co se děje pod jezem, zkoušejí se zachraňovat házečkou, zkoušejí tam naplňovat barel vodou na čas. Na soutěžících bylo vidět, že vzdělávání po vzoru Komenského je baví. Pochvalu si proto zasloužili všichni. Nejlépe si však poradili se zadanými úkoly zástupci třídy 7. C ze základní školy Jiráskova Vysoké Mýto. Tato škola vybojovala také 2. místo, to patřilo 7. A. 3. místo získala 7. C ze základní školy Svatopluka Čecha z Chocně. Mám vlastně radost, že to povědomí veřejnosti o vodě, mně aspoň přijde, že je teď čím dál větší a že se o to lidi zajímají, ptají se na to a že můžeme být prostě součástí toho vzdělávacího systému právě my tady ve Vysokém Mýtě, což je dost unikát.